Někdo měl tedy pravdu, čas je relativní. Někdy nastanou výjimky z pravidla. No to byste se tím pravidlem nejdřív musel řídit. Podle mě je manželství neúspěšný pokus udělat něco trvalého z čiré náhody. Geniální. Včera jsem ho pozoroval celou hodinu. Přišel jste na jeho tajemství? Co pak nad tím nelze než žasnout? Smyslem života je řešit jeho záhady. Nikdy se nesmíme přestat ptát. A my jsme jenom bilion teček, bilion galaxií, vzdouvajících se nekonečným věděním. Ti největší muži se snaží být obojí.